symbolické částky, dámy a pánové, protože ten výtěžek poputuje na charitativní účely. Tolik pro tuto chvíli. Já se jmenuji Daniela Šenkorová, budu vás provádět celým dnešním odpolednem. Oni budou mít placku s tím modrým emblemem strany ODS. Budou se mezi vámi pohybovat tak, aby vám byli k dispozici v těchto prostorách. Jak zvolíte, tak to bude. Abyste potom neplakali za 3 měsíce, jak to bývá v Čechách zvykem, že si zvolíme ty nové politiky, kteří říkají, že první měsíc hned budou vrátit diety do pokladny a místo toho první měsíc jako poslanci zaměstnají svoji manželku a odstěhují se 400 km daleko, aby měli větší diety. Teplice jsou výjimkou, Teplice nemají žádné dluhy. Dokud tady budou, tak je mít tedy nebudou a naopak mají přebytek. Takže jsou důkazem toho, že to jde bez dluhů a můžou si dovolit takový luxus, že neúčtují poplatky za odpady, neúčtují žádné poplatky za lázeňský pobyt, hotelové poplatky, za zahrádky před kavárnami, cukrárnami a přesto žijí přebytku. Jenom proto, že zbytečně neutrácejí. Ti lidé, kteří kandidují na kandidáce ODS od Petra Gandaloviče, bývalého primátora Ústí nad Labem, Jirky Šulce, Ivany Řábkové, mě jako primátora Ústí nad Labem, Ládi Chlupáče, starosty Litoměřic jsou lidé, kteří ve svých městech žijí. Každý den s vámi řešíme problémy a ne vždycky jsme úspěšní, ne vždycky všem můžeme vyhovět, ale aspoň to řekneme a ty naše příběhy tady prožíváme a chceme, aby náš Ústecký kraj někam směřoval a aby taky v parlamentu měl Ústecký kraj sílu. V Litoměřicích více jak 8 let vládne ODS a myslím si, že se tam podařilo hodně věcí udělat a že jsme i dokázali to, že umíme kromě jiného i právě to, čím se chlubí sociální demokracie, a to je ta sociální politika. My tam máme všechno, od jeslí počínaje konče jedním z nejmodernějších domovů pro seniory, který jsme nedávno otvírali, a snažíme se i z hlediska dávek vyplácet těm, kteří to skutečně potřebují. Zase v Litoměřicích ODSka dělá tu správnou, ale zelenou politiku. Ne, že blokujeme výstavbu dálnic, ale pracujeme na pilotním projektu využití geotermální energie, která by mohla přinést velký užitek i pro Teplice. Tak to jsou jenom příklady takových věcí, o kterých se říká, že ODSka nedělá nebo je neumí. Umí je, nebojte se volit stranu ODS. Já si dovolím říct, že na naší kandidáce není jediný člověk, který by byl odjinud než z Ústeckého kraje. Takže i to naznačuje ten vývoj předvolebního klání, dámy a pánové, a já doufám, že dnešní městečko řešení i vás tak trochu obrátí více na cestu té modré barvy a že vás přesvědčí, abyste šli do voleb, abyste zvolili jedinou stranu, která vám nabízí opravdu racionální a splnitelná řešení, která rozdělila do 7 důležitých pilířů. Je tam mimo jiné zkvalitnění zdravotnictví.